Jsem rád, že jsme vyhráli. Myslím si, že jsme vyhráli naprosto zaslouženě a jsem rád, že jsme vyhráli i vyšším rozdílem. Na můj vkus ten rozdíl ještě mohl být vyšší, protože těch šancí tam bylo hodně, ale pochvala určitě jako za výkon toho týmu, za to, že se snažil ten tým udržet intenzitu hry a především v prvním poločase to byl takový uragán, takže i za výkon jako velká pochvala. Hráči tomu výborně přistoupili, jednak si dobře plnili ten individuální program, ale i se účastnili toho tréninkového kempu, který jsme měli v Praze, takže do toho nešli úplně z voleje. A každým tím tréninkem společným, který jsme tady v Brně měli, tak jako bylo vidět, že ten tým jde nahoru. No a nakonec tu kvalitu ukázali v tom utkání, takže si myslím, že hráči se na to dobře připravili a že to byl ten největší rozdíl v porovnání s těma Chorvatama. Ten tým na mě působí jako velice dobrým dojmem. Vlastně to skloubení toho ročníku 2002-2003 by měli příští rok absolvovat tu elitní ligu 20, takže ta perspektiva toho týmu je si myslím vysoká a těším se na to, jak se ty hráči budou pořád posouvat dál. Je to vítězný prostředí, to je první věc, pozitivní, a druhá věc je ta, že ty diváci byli výborní, bylo tady 1500 lidí, takže ani na naše mezinárodní utkání to není jako zvykem, takže velká pochvala i fanouškům, jaký tady vytvořili prostředí. Tak, my jsme už od začátku vlastně nastoupili v dobrém tempu, měli jsme od začátku šance, ale škoda, že jsme ještě nepřidali víc gólů ke konci. No. Já jsem dostal průnikovku od Čevy a vlastně na dva taky jsem nártem vlastně ranou na zadní. Já jsem hrál vlastně poprvé 20, ale parta tu je skvělá. Tady starší kluci, myslím, že nás dali skvěle mezi nás. A jako je radost s těma klukama hrát. Digi, digi, tamba, digi, digi.